Katku tady máme také jako vyslankyni velké akce, o které jsme tady minule mluvili s Erichem Brabcem. Dnes je tady Kačka kvůli tomu, aby anoncovala, upoutala zájemce o McDonald's Cup 25. ročník, obrovský školský pohár v rámci celé České republiky. Tak jaké datum je teď nejdůležitější? Takže do 24. března posílejte přihlášky. Myslím si, že to je skvělý turnaj pro všechny kluky a holky, který milují fotbal. Skvělá příležitost na to potkat se tam i se superhvězdama. Myslím si, že i Šmíca by tam potom na tom závěrečném turnaji se měl zahrát spolu s dalšíma hvězdama, s hvězdami. A je... Já tam budu. Ale hrát asi nebude. No tak vidíš. Já tam budu, tak to je super ty exibice, co tam hráváme. Není tam offside, vole, a je úplně jedno, kdo s tebou hraje. No, že hraješ v útoku s Kohákem, jo. A Vláďa bude muset dát pozor, protože se s dětmi zranil, ne? No, tak při jaký jiný akci, jo, se to nezdá, vidíš, i to se může stát. Ne, to byla taková trapná situace, jako, že nechci o tom mluvit, Byl jsem pozvaný takový trénink jako s kabelskýma mladejma a bylo to v prosinci, kdy jsou různý ty oslavy a 20 dní jsem byl takový unavený, chodil jsem pozdě domů, přišel jsem teda na ten trénink a teď oni na mě... Ten trenér říká, taky něco ukáž, nějaký žonglování, já tím připravím jako cvičení, jak já jsem začal žonglovat, že jo, levá, pravá, oni děti, šestiletý děti, je pěkný pane Špicer, hezký, a já takhle pravou dvakrát, levou dvakrát, hodil jsem si to na kolínka, chtěl jsem taky dělat kolínko, oni začali pořád tleskat, víc a víc, tak mě to chytlo a dal jsem si to tak jako blbě, tak jsem se potom takhle natáhl a tady mi ruplo ve svalu a já jsem si natrh sval, no, takže vidíš, i při takovým žonglování s dětma se může zranit. To je to ego, no, to se nám všem nestane, ale chlapi, prostě, ty se furt musí předvádět. Já jsem se předváděl a takovýmhle tréninku s šestiletýma dětma, já jsem si oni zraní a doteď mě to normálně prosleduje. Potom jsem měl do Hongkongu hrát exhibici za Liverpool a tam se mi to obnovilo, takže teď se šetřím na McDonald's Cup, trénuju, začal jsem trénovat a budu ve fitu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.